Ahoj, jak je? Kdo jsi? A kolega, fuj. Jo, ty jsi zpíval to Take Me to Church. No, jo, přesně tak. Jo, takže konkurence. Nechceš jít dál? Tak jo. Jo? Tak co, otevřem tu flašku? Jo, jo, klidně. Co to bylo? To nic, nechceš mi radši zahrát. Promiň! Ježíši, co děláš? Promiň, já... Co to má znamenat? No, další konkurence. Zdrháme! Zdrháme!